Čau, já všechny vítám u mého dalšího videa. Moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme top 5 faktů o Černobylu. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl říct, ať mi všichni hodíte follow na můj osobní profil na Instagramu, odkazy v popisku a nezapomenete mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. A teď už jdem na to. 26. dubna roku 1986 došlo k výbuchu čtvrtého jaderného reaktoru Černobylské elektrárny. Do ovzduší se dostalo 400 krát vyšší množství radioaktivních látek, než jaké způsobilo bombardování Hirošimy. Nehoda zvýšila obavy o bezpečnost sovětského Jaderného průmyslu, zpomalila na mnoho let jeho expanzi a zároveň nutila sovětskou vládu přehodnotit míru utajování. Katastrofa je všeobecně velmi dobře známa, ale některé fakty se do našeho povědomí dostaly jen okrajově. Právě těm je věnováno dnešní video. První fakt havárie 7. stupně. Až do březnové havárie japonské Fukushima 1 šlo o jedinou jadernou katastrofu označenou stupněm 7. Podle Mezinárodní stupnice jaderných událostí do International Nuclear Event Scale s krátkou INIS, zavedené v roce 1990 pro posuzování poruch a havárií jaderných zařízení. Stupnice rozlišuje poruchy 1 až 3 a havárie 4 až 7. Stupeň 7 znamená velmi těžkou havárii, lokální katastrofu s globálním dopadem. V průběhu dosavadní jaderné éry došlo k několika haváriím, které spadají do kategorie 4 až 7 stupnic. Se Ainis. Druhý fakt. Spad zasáhl nejvíc Bělorusko. U většiny veřejnosti dodnes převládá názor, že se jedná zejména o ukrajinskou záležitost. Nejpostižnější je ale Bělorusko, nikoli Ukrajina. K havárii došlo sice na území Ukrajiny, ovšem asi jen 10 km od hranice s Běloruskem. Převládající vítr směrem na sever způsobil, že spad zasáhl především Bělorusko, kam se ho dostalo až 70%. Pro srovnání, stejně zamořené jako Bělorusko je 4,8% Ukrajiny a 0,5% území Ruska. Odhad vyčíslených přímých škod Běloruska způsobený havárií černo Bylu, je CCA 235 miliard amerických dolarů. Třetí fakt. Radioaktivní srážky zaznamenaly až v Irsku. Krátce po havárii padal radioaktivní déšť v celé Evropě. Zaznamenali ho dokonce i v Irsku. Zamoření pastvin nejvíce postihlo chovatele ovcí. Měsíc po havárii byly karanténou postiženy téměř 4 miliony ovcí. Podle odhadu britského ministerstva zdravotnictví nese stopy zamoření dodnes 365 farem a na 200 000 ovcí. Čtvrtý fakt. Náhrady se dosud vyplácejí 7 milionům lidí. Kompenzace vyplácí Rusko, Ukrajina i Bělorusko. Na Ukrajině je to 5 až 7 objemu sociálních dávek, v Bělorusku 6,1 Výše podpory samozřejmě zdaleka nepokrývá reálné potřeby lidí postižených katastrofou. Jen v Bělorusku se k dnešnímu dní eviduje přes 11 000 zdravotně postižených následkem havárie, 107 000 lidí má status likvidátorů následku havárie a přes 1,5 milionu lidí žije v zamořené oblasti. Pro každou kategorii osob jsou zavedeny různé druhy a počet úlev, náhrad a ekonomických výhod. Pátý a zároveň poslední fakt. Ve zhrouceném sarkofagu je 97% radioaktivního materiálu ze čtvrtého reaktoru. Sarkofag, což je vlastně železobetonová kopka kolem reaktoru, byl dokončen v listopadu 1986. Díky němu se podařilo utěsnit reaktor tak, aby z něj dále nemohli unikat radioaktivní látky. Posléze byl uvnitř sarkofágu nalezen podivný sloup, který je tvořen jaderným palivem, jež se protavilo skrz několik podlaží budovy. Radioaktivní sloup se začal rozpadat a vytváří jemný prach. Z obav, že by vysoce radioaktivní prach mohl začít unikat s kulinami v sarkofágu ven, začali Ukrajinci sarkofág zevnitř kropit vodou. Voda urychlila korozi uvnitř sarkofágu, která v roce 1993 dosáhla takových rozměrů, že celá konstrukce hrozí zhroucením. Podle odborníku by to mohlo vést k dalšímu uvolnění radioaktivních látek rozsahem srovnatelnému s výbuchem reaktoru v roce 1986. Náklady na vybudování nového sarkofágu se odhadují na více než 2 miliardy dolarů. Ukrajina tyto prostředky nemá, takže jí s financováním projektu pomohou desítky zemí a organizací z celého světa. Tohle byl konec videa. Já doufám, že se ti video líbilo. Pokud ano, určitě mi dej like. Jestli chceš další takové videa, dej mi odběr se zvonkem, a ti nic neuteče, jak jsem říkal na začátku videa, nezapomeň mě sledovat na mém osobním profilu na Instagramu, odkaz je v popisku, já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.